Hasičský záchranný sbor v Příbrami pořádá vždycky v polovině května den otevřených dveří. Nejinak je tomu i v letošním roce. Ano, každoročně pořádáme den otevřených dveří v rámci územního odboru na všech třech stanicích, to znamená jak v Příbrami, na Dobříši, tak v Sedlčanech. Jaký program jste připravili pro děti, protože hlavně sem chodí podívat se na hasiče děti? Ano, takže my zveme mateřské školy a základní školy a to prostřednictvím mailu to rozesíláme na všechny školy a v rámci zase webových adres tak jsme oslovili ORPčka, kde obec rozšířenou působností, jak na Příbrami, Dobříši, Sedlčanech, tak to umístí na svoje webové stránky. Tím pádem se o tom dozví nejenom ti, co jsou ve školách, ale i třeba maminky na mateřské dovolené, babičky, které taky sem chodí. Kromě techniky a automobilů, které zde ukazujete, vám pomáhají i dobrovolní hasiči, policie a záchranná služba. Ano, letos tu máme zastoupenu policii České republiky, záchrannou službu a dobrovolné hasiče Příbram 1. Děti plní různé úkoly. Takže kromě té techniky hasičské, která je asi nejvíc zajímá, tak potom tady v zázemí pro ně máme i různé hry. Takže děti v podstatě se seznamují i s takovými základy ochrany člověka za mimořádných událostí. Máme tady za náma je ten panák, takže i trošku té zručnosti a něco podobného máme i vevnitř, takže je celkově 5 stanovišť.